Význam tetování, tetovívky. Musím pochválit své zákazníky, protože v poslední době si mnoho z nich samo navrhlo tetování a pak si u mě domluvili schůzku, abych jejich navrh přenesla na kůži. Mám radost, že přesně věří, co chtějí a jaký má tetování pro ně význam. Za každým tetováním je příběh o vzpomínkách, snech nebo o věcech, které nelze vyjádřit slovy. Moje dnešní zákaznice si domluvila schůzku na rychlo ve 23 hodin. Přestože už bylo pozdě, byla jsem ráda. Přijala jsem zakázku přímo u zákaznice doma. Díky častému cestování za zákazníky poznávám spoustu nových míst v Česku. Toto tetování jsem dokončila ve 4 hodiny ráno. Měla jsem hodinu na spánek, než jsem se vrátila domů. Uložila kufr, osprchovala se, zbalila věci a vyrazila dál do práce. Miluji svou práci. Napiš mi, pokud chceš tetování nebo permanentní make-up. Úplně odstraňte bradavice a piercingy. Přeji ti krásný den a my se jí nashledanou.